smrdí. Fajn raní. Já začíš už? Jo. Nemám to v té čočce, tu plaštinku. Tady mám tu čočku prostředek. Tak je to loď, co bys chtěl, vole. Na vodě. To je sedadlo, jo? Čo hej? To prosím, dívej vlevo. Strašně díky vlevo. No však jo, však včera jsme tady jeli snad. To jsou ty zápasy, ty co trvají těch 40 minut. Jo. Dobré. Jo, tady vlastně je ten spát, že? Jo, pak jdeme na ten fotbal. Nemáš kamery za vámi, pocit, vole, kdyby to mělo jít až dozadu, vole, že? To není ta výška odsud, že? Ne. Není, výška panelákuj. Jenom 8. patro. Jedem. Čo to je nepříjemný pocit, jak si, vole. To je nepříjemný pocit, hej. Ty jsi zasrali. Tak to budeš mít lineu, vole. Tak si to máš na videu. Hej. Pojďte vole nahoru. Minule jsme seděli taky vepředu? Jo, taky no. Ne, moc nedám nahoru, ale. Teď, vole, teď to bude. Už mi trošku plaštější. Díky bohu za plaštěnku, vole. Počkej, bacha, vole, ještě já bych to ještě nebalil, vole. No. Ne, to si děláš srandu. Ne, tam, budu to říkat. Kdyby to aspoň. Já už říkal teďka, vole. No, tak teď. Dobré. Je to dobré. Jo, myslíš? Já mám aspoň ten spodek, dívám, on ten spodek trošku suchý. Já jsem úplně full, hej, zas. Dívej, já to ještě šplikne. Dobré. A to by to zkusit ze zádu, jak to vypadá. A to teď bych zkusil zezadu jednou, je. Jdem to zkusit? Zezadu to musí Si být. to nechce procházet znovu, vole. Jak znovu? Když to vyjdeš akorát tady a tady hned vylezeš. Jo? No? Zezadu to musí být tež pecka úplně. To si myslím. Nejsem celý na to, tak co? A tež? To natáčíš? A tež si celý. Jak tam nikdo není, vole. Teď tu nikdo není, tak zeptáme se, jestli můžeme jít dozadu, hej. Jdeme hned dozadu, hej. Tak tady to. Tu je to bylo úplně mokré, ale. A no ne, úplně mokrá prdel. Pro velkou úspěšnost? Tady mám úplně mokré, asi Já úplně. tak jak už snad. Jak se natačíš? Já jsem to nestihl vypnout, víš? Budu natačíš se? No, ten přesadili.
Aha. Online. Online přenos, vole, do České republiky. Honzo, řekni nám něco. Řekni nám něco, ej. Co? Řekni nám něco. Dobrý den. To je všechno? Buď tak. Je to online. Budeš jak ocas bez těch sklíček. Já vím, tak jsem to viděl na Star té fotce, Trek. ej, vole. Co děláte fotce, vole, to byla. Zadama? Tak jak já, jo. Jedu už po druhém na Teďka. Už se všichni vidějí na poprvé, tak jsem úplně napředu počtu dovolil. A všichni ruce nahoru. Jedu tak jak je za náma? Že ty vole, nebudu i já mokrý. Ej, chvilku předtím, ksichteš? Dobré. A to dáš tady. Bacha, vole. Dobré na všechny, vole. Díky pašenku. Myslím, že tak, vole. Ty videjka budou nepublikovatelné, vole. Díky našemu slovníku, vole.